Vítejte v Českých Velenicích. Já se právě chystám pomalovat tu boudu, která je za mnou. Budu malovat Windobonu, což je vlak, který jezdil z Vídně přes Prahu do Berlína. Taková krásná střela. Budu to malovat ze třech stran. Škoda, že jsou tam zrovna ty dveře na té pohledovce, ale bohužel ty pracovníci se tam musí nějak dostat, takže s tím nic neudělám. Dneska má být asi 40 stupňů, takže jsem si vybral ten nejlepší den. Stejně jako každý rok, minulý rok jsme taky malovali v takovémhle pekle a moc se na to netěším, ale vyberu si tu stěnou stranu a nebudu to dál zdržovat. Let's go! Tak jo, job is done, práce je hotová. Myslel jsem, že mi to půjde trošku rychlejc, ale dalo to docela zabrat. Dělal jsem to dohromady všeho všude asi 40 hodin jsem počítal. Nejtěžší byla asi ta část, kde jsou ty hliníkové dveře, které jsou úplně hlaďonký. Takže to docela teče, no musí být člověk hodně opatrný, musí se s tím mazlit. Každopádně, jestli se vám to video líbilo, budu rád. Koment, like, odběr, vy to znáte. A vidíme se příště, náš kanál je hlavně o cestování, ale občas se budu dávat takovýhle legrácky. Tak pau, čau, čau.